Já jsem Honzolička, vítám vás tady zase na kanále Gym Beam a dneska jsme ve fitku a dáme si core trénink. Bude se stávat vlastně ze 4 cviků, které budou zhruba po 12 opakování zakončit plankem. Myslím si, že by ten trénink měl zvládnout skoro každý a tohle je všechno k úvodu. Máme tady první cvik, který je vlastně na aktivaci kóru a je úplně super, i když jedete jakýkoliv jiný trénink. Ať jedete nohy, ať jedete benche, ať jedete záda, cokoliv, vždycky je dobrý aktivovat kór. Takže to zatím začneme vlastně i dneska, já vám ukážu. Je to velmi jednoduchý cvik, nepotřebuje na to vůbec nic, ideálně podložku, nebo vás toho třeba nebolela kostrč. Vlastně dáte si nohy zhruba do pravýho úhle a ruce opřete, dlaně opřete do kolena. Teďka tlačíte nohama směrem k hlavě a rukama přesně naopak, to znamená takhle. V tuhleto chvíli jedna ruka a jedna noha se rozpojí, natáhnou, ale tato pozor pořád tlačí. Jo? Tato pořád tlačí proti sobě. Jedna, dva. A takhle si dáme 12 opakování. Jste ready? Jdeme. In place, y'all really testing my patience. Right before I blow up the spot, I had to get back to the basics. What if my talent is wasted? You see, but I'm lacking a placement. Thoughts as I rap in the basement, but my come up is legend, it's greatness. I don't care now, it's pedal to the metal. I can never quit now, I will never settle. Puppet to the game, I'm pulling strings like Geppetto. We in the same game, but I'm on a different level. I passed it. Gotta keep grinding till I'm laid up in the casket. No fake round, but you feeling too plastic. Yeah, y'all feeling too plastic. They say my style crazy, but then it's straight jacket. Wow. Máme tady druhý cvik, na který teda budeme potřebovat činku. Jakou zátěž zvolíte, to je na vás, podle toho, jak moc jste pokročilí. My tady máme teďka 10. Je to cvik, který jste pravděpodobně neviděli, nebo jako není moc známý, ale je super. Dostaneme se vlastně do této pozice a teďka nohy dáme do takzvaně nepříjemného úhlu. Nebo já tomu tak říkám aspoň. Znamená to, že vlastně je dáme mírně dopředu, to břicho už musí zavírat pořádně, což je zhruba někde tady, jo? Ne tady, ale sem. Teďka vezmeme činku a snažíme se činkou pomyslně dotknout stropu. S výdechem, jo? Vždycky, když jdeme nahoru, vydechujeme celou dráhu pohybu. Podržíme a zpátky. Druhou ruku si můžete opřít sem. A zase 12 opakování. Na každou ruku nejdřív jedna. Potom druhá. Tak, těhle to přidáme teda zase 12 a 12. Why you still testing my patience? Tryna turn me into something I ain't tryna be. All that hate is a heavy rotation. You gon' lose yourself, quit testing me. Don't make me lose my mind. Don't make me lose my mind. Don't make me lose my mind. Cause I'm looking like Wesley, test me. Don't make me lose my mind. Don't make me lose my mind. Don't make me lose my mind. Cause I'm looking like Wesley, test me. Máme tady třetí cvik, který je vlastně víc zaměřený na ty šikmý břišní svaly. Opět k tomu nepotřebujete vůbec nic, jenom si lehneme na záda. Jednou, kterou nohou začnete, překřížíte ji, si prostržíte ruku. Vždycky, když máte pravou nohu zvedlou, tak levou rukou. Ruku si můžete dát sem, nebo sem, já to preferuju, jsem vždycky cítil vlastně, která ta skupina svalová pracuje. A zase s výdechem jako každýho cviku na kor. Doporučuji, opravdu, než vyjet tam takhle, dýchání je u cvičení břicha nejdůležitější, opravdu extrém důležitý, to znamená nádech, výdech, zmáčknout a spolu malu zpátky. Zase, jedna strana a... Takže takhle pojedeme vlastně 12 na každou stranu. Máme tady poslední a to je čtvrtý cvik, kterým je plank. Hrozně moc lidí ho zařazuje, je to poměrně dost populární cvik, nicméně spousta lidí ho dělá špatně. Já vám ukážu pár takových typů, kde vlastně ten plank
ucítíte mnohem víc, vydržíte třeba kratší čas, ale primárně budete cílit vlastně na břich. To znamená, jsou tady dvě varianty. Nejdřív si ukážete jednodušší, klasicky si dáte ruce na zem a teďka spousta lidí je tam tak, jo, drží to víceméně s přimovačema neboli bedrama. U toho plank je super, když se pomyslně snažíte tlačit lokty ke špičkám a špičky naopak zase nahoru. A to břicho, klidně můžete mít hodně zakulacené, nějak takhle, jo? Nebo takhle. A teďka tlačíme, lokty dolů, špičky nahoru. A zase podle toho, kolik toho vydržíte, podle toho, jak moc jste zvyklí cvičit, můžete začít třeba na nějakých klidně 25-30 vteřinách a postupem času to zvyšovat. Takže tohle to máme druhý způsob planku, který není statický, to je tzv. Plank to push-up. Je to těžší, nicméně pokud už jste pokročili, tak to zvládnete. Tady máte dvě možnosti, můžete si nastavit časomíru třeba na 30 sekund a počítat se vlastně, kolik těch opakování uděláte, anebo si jich prostě můžete dát 20. Takže tohle jsou 4 cviky, kterými dneska pojedeme a jdeme na to. Takže tohle je všechno vlastně k dnešnímu tréninku kol. Pokud si přejete co nejvíc vysekat břicho, tak nezapomínejte, že strava je základ, jo, či musíte mít malý procento tuku, aby vlastně byly vidět ty břišní svaly. Ale kor sám o sobě je nejdůležitější svalová partie při každém, při jakýmkoliv cvičení. To znamená, to, že máte viditelný břišáky, neznamená, že máte silný kor a silný kor je základ. Tady můžete vzít nějakou inspiraci. Jestli máte vy nějaké své oblíbené cviky, tak určitě se o ně podělte do komentáře, klidně nám dejte vědět, co byste chtěli příště a my se vidíme zase v dalšího videa. Mějte se.